kill smoke must be. Oh shit. Scripty? Mozilla script? What the fuck? Jako za mladá, když on je docela mladý, sledujeme další stun trefující Furyho, ten je mrtvý a Erdin za chvíli dostane ultimátku, má flash k dispozici, ale něco... Pavle! Kurňa! I'm so sorry. Ale... I'm so sorry. Pojďme se dát ještě jednu akci. Tady přichází iniciace od Paniky. Dobrá ultimátka od Inspire, ale tam vidíte těch štítů. Paladin Mikeš se svým Frozen Letem cítí hodně killů. Přichází do vás s trepeným stunem. Stále zpomalený Fury přeci jen umře. Ale sledujte, jak teď ten stun byl trefený na Twilio a teďko to chce tam dát jenom Vardu to křoví, ale ajajajajajajajaj. Tohle to není Varda. Tohle je trochu něco jiného. Tak, co zahraju v džungli? Je ta otázka. Co zahraju v džungli proti Nidalee a proti Ashce a vůbec? Fuj tady byl. Já jsem sick Gragas player, jakože... Já jsem úplně top tier Gragas player. A ještě lepší jsem Maokai, to asi zvládne za džungli tupé každej tohle čampa. No, ale že by to byli úplně džungleři, který jsem reálně hrál, to se úplně říct jako nedá. A tak vám všem předvedu mého naprosto neskutečného ty krávo, já nevím, co zahraju. Lee Sin! We do what we must. Nemám nic jinýho, neumím žádného junglera. SKT T1 Lee Sin nemůže dopadnout zle. Tohle je v podstatě free yellow. Sice nemám žádný runy masteries, ale já to ani nepotřebuju. Tak tam skoč, kámo. Ježišmarja, dostal jsem exhaust. OK, bro. Pojde, to hrajem. Pohodička. 5-1 pro mě. Nedělí stále salty. Teď nejde od kámo. Tohle to cítil. A mě to... Tohle ten to taky cítí trochu. OK, triple kill pro Tristan. Jsem jenom pozbíral asistence za použití toho loketu. Nemám problém. OK. Win. Nice. Mozi look up. Cože? Proč si mám koukat nahoru? Kuk! Mozi, co mi doporučíš do jungle v patchi 7.18? Doporučím ti, aby si vzal Gragase a farmil úplně každý kemp na mapě. A rozhodně s ním negampuj, to je špatná volba. Prostě dělej to, co dělá tenhle týpek. Teď sleduj tenhle ten gameplay a prostě to kopíruj. Přeci on má diamant 3 na vestu, to znamená, že asi něco dělá správně. Takže prostě jenom koukej na tohle Gragase a normálně to kopíruj. Tazník. Vykřičník.
I'm overcome with emotion. Okay. Jsem god. Bych šel takhle do záložky playlist a tady mám, hele, Rock Lomeno Metal Nightcore playlist. A už bych jel, vole, hele, tady. Třeba tohle. Tady to bych pauznul. A už by se to tam rozjíždělo, tyva. Ať bychom jeli. Ty vole, všechno tady mám na počítači. Ty vole, já toho tady mám miliony. Úplně všechno tady mám. Máš tam dechovku? Ty vole, podívej se. Dám playlist a vole jedu. Prostě. Jo? A jedu, vole. Tak. Už kamarádi pomalu stárnem a nad svým mládím jen rukou mávnem. A prostě jedem. Kde jsou ty kvíle, kdy jsem... Úplně všechno prostě. Proč seš mi moje mládí? Go ahead.